problém. Dokumentace. Dobrý večer, Dobrý vážení večer, pane, televizní dobrý večer, pane. nepřátelé. Je, Donald! Drž písk. Moi? Co? Toť vše? Moi, qu'est-ce que je... Co? Jo. Nevím. Pokračuj, Susan. Francouzsky nebo česky? Jak chceš? Prdele, nevím. Tedy Jak svině, štěrbíno. Bože, delegace idiotů. Kus. Jo, když nous sommes des idiots. Nestáme to. Hovado. To je jak to, já jsem šel s těma koflama, že? A ty šel to máš. Říkám, no to seš ty, já si myslím, že to tam moje půlka. Jsem vypila hudba. Ještě. Řekni to ještě jednou. Zaproč mi pak To mikro. tam dáváš ten briket. Tak akorát. Aby bylo teplo, ne? Tam nafedroval piča, se tady pečuje jak Jsem tam namrdal, vole, nevím, kolik jsem sem dal, že? Já si zaspívám. Já si chci jít zaspívat. Dej mi to ne. Řekni pičo nazdar nebo něco. No, nazdar. To je šilavej to. Máňo, řekni sír. No vypadáš jak od pizza. Růža minulá spousta. Jo, dobrý. Řekni mi něco inteligentního. Ahoj. Málo. Hodil jsem tam ten briket, jsem to To nebylo moc inteligentní. Bla, bla, bla. Je ti teplo, děvče? Cože? Je ti teplo, děvče? Ano. Teď toť vše? Ano. To není moc inteligentní. Štěvo, řekni mi něco inteligentního. Co chceš, kurva? Nevím. Čumím. Na bednu už nevím. A já jo. Je to on? Je to on. Ukáž. Je to on. Ukáž? Mrdá, ukáž mi to. Dívej, jak paří, ty vole. Štěvo, dívej. Já si nevím. Ta naše opička jako mi paří, dělej. Ta jede. To je potatový. Uháňo? Já musíš toho Mareša, Trž Mareš skupinu? No. No, To je zbareš, No. to byl lepší název, je ten Moje tričko. Můžeš mi to zopakovat, prosím? Ježíšek neexistuje. Ne, s tím Romanem. Včera ho přejelo auto. S tím abstinentem. Roman a abstinent, to je taková pičovina. To není možné toto. Našla jsem obyt, která se jmenuje na Metal Fest. Kdo? Lohans? Kača schránila vás, protože by se mu jela. Na Anželu. Ježíš, tě bude mít úplně jasný, o čem tak asi mluvíš, vole. A to jsem neslyšel ani hovno, vole. Co? Ne, dobrý, ne. Zeptej se, jestli si Jáš. vyfotit jako, jo? Tyhle, est-ce que il peut prendre le photo avec toi? Jo, prej, proč ne? Tome, takhle. Já nevím, jak se s tím fotí, jako jo, normálně na kameru, ale fotit nevím. Já blesknu. Wait. Já už jsem nevím. Co Štěvo? Štěvo. Cítíš se jako Francouz, nebo co? Nein! Kurva, Štěvo, Yes. zůstaň sedět a nehybej se. Smile. Ale to je hezký úsměv. Přelož to. Přelož to, ty jo. Nebo si na to vezmu gaglav. Tak já můžu říkat prostě spojovatelka, tam může prosím překladatelka zase. Studentská Donald, teda peček. S prvním chlastem, tak prosím. To reflexy mrtvé krávy. Ne, nejsi v pořádku.
Zešel to ne? To máš skladba, kurva. Susan. Shut up! Good. Metal, starten metal! Toť vše. Tam nebyla, ty nemů. Tady v týmu. Co to tady leží za mrtvolu? Je? To je chcípla Donald. Jo. Hele, já ho normálně mlátím, jako klidně můžeš. Jako Máte ty volu něco? Jak chceš. Jak chceš. no, zas tak ne, jo. Stačí koňár do nohy, jako. Koňára, jo? Jo. Ne. To je dělám normálně. To je kluk, jako jo. To... Haj. No. Hej, to nás tam... Haj. Ty volu vole. Fuj. Vyměnit. Oh yes, Tam musí Fernet. někdo ještě vypnout ten mix. Fakt ne? A čo, čo slučilo? Co? Jako co se stalo? Proč nepiješ? Počkej. Můj spacák. Prosím? Nemáš to vyjádra. Tady ten? No ten. Řekni Donaldovi. To spodil. Aha, že? Alkohol, on na papuku dal alkohol do... Ty. Ten neznám ještě teda. Ne, Tome, pojď se podívat. To jsem teďka, to se podívat. Ona může kouřit za kuře, ale hoře si kolena. Jak je malinká, vole. Ještě jednou? Že může kouřit za kuře a nahoře si kolena, vole. To je čekám, vole, ona je taková malinká. To se jí možný. Il a dit que c'est quand elle marche parce qu'elle est si petite, donc elle se casse pas les genoux. Ona jí to říká, že? Hovada. Takhle po mě se váš. Sont des cochons, je te Sit down. Když zkušíš ten bruto... Prasata. C'est juste pour la dneska. No ten mix půjde. Ale holka mi to sluší, že? Ty vole. Já bych se oženil tam s tou. Ty vole, hej, ne, já to mrdám. Bych se oženil, vole. Povídej, přeháněj. Hvězdička, tečka, hvězdička. Jo, já mám tady pro tvůj dáreček. Já nemám pro tebe žádnej, že? A tady nejsou. Gašpi. Vypadá zprostřední. Ještě stane se, no. Můžu to rozbrojit. Sernato, budeš věčná. Můžu to rozbrojit na veřejnosti, nebo si to znovu to stydit? Děkuji. Jo? To je taková blbost. No počkej, jazyk. Po francouzsko. Málo. Nemáme čas. Už je Čas jsou žádnej peníze. nadár. Nemám čas, kurva, pondělí den. A dáme si šáňo. Ještě nebude. Takže jako žádný boukání nebude. Musíš bouchat, jo, má narozeniny, ne? Tak bouchej. Nejen já. Ty vole, my jsme mám třeba palicu. Dále. Al-Qaida. Já tě zabiju. Sorry, Al-Qaida. Dobrý. Jo. Všem nejlepší, že si zabila si spokojenosti tím narozeninám. Děkuju. A Jenom naučení. narozeninám. To byš tady dostal to na psy. Máš tady rukavici, Tome? Rukavici tady nemáš? Já to mám odložit do píči. Ty to spálím, vole. A tak co stane se? Tam máš klacík na to. Kde? Tady, dívej. Jasný. Uchop tam to. Toto? No a otevři to. A kde mám ten klacík, vole? Kurva. Jo tak, aha. Černá. To je modrá, čuráci. Děj, co já jsem dostal. Hezky, Kouba. A to je toto k tému. Jaký? Kouba. Quen Marie. Skotská whisky, to nám bude blbě. Jím buď Ne, buď tam, to je úžasný. To je Až se to měl otočit a ty jsi mě vzal gatě. Oh, jo. Shit. To bude památečný, na YouTubeku, jo, potom. Nevím, jak to nazvu, ale na YouTubeku to najdete. Hej, pánové a dámy, jako, já teda nechci být někdo nebo něco, ale
Já nejsem tady dneska jediný oslavenec, jo. Tak jako trošku. No, Jak to? buon anniversaire a toi. Všechno nejlepší. Hele, Strejdo, všecko nejlepší, hodně štěstí, hodně zdraví, lobat se nebude, možná. Bojovado, políbil mě chlap. Všechno nejlepší teda a co tu mám koupit za rozdílem? Nic. Pořádný kombo! No to je jeho basa. To by pořádný kombo! Co mám koupit? Kubu hemeroidy, jo. A já se pak budu zdávat s bíječkou, ne? Hele, Donc il faut faire attention et il faut le donner dans la verre parce que... Hej, kdo má ten dálkový... Tu šáňu vylezlo nosem. Kdo má dálkový ovladač od toho do toho DVDčka, já bych tam rád zapnul ty titulky. Já tomu fakt nerozumím, jako. To je Šáňo. to je z toho? Já se z toho poseru. Sorry, nemám ráda. Wow. Tak to bylo drsný. Hele, já pochybuju o tom, že ve Francii si myslí, že jsme normální. Totální hora! Úplně piči, že úplně dementáci. Chtěla Dudka... Řekni, že mám pustit blázinka teďka, že? Proč to je mokrý, vole? Říkám, že mi to vylezlo nosem. Já vím, já jsem si to nevšiml, tady jako berze flekatej asi, vole. Vy kurva je toč, furt vypademe jako ruce, vole. Jo. On si to ještě nerozpadl. Já si vyhrnu pod vás. Já si jenom Držíš to psa? Děkuji, jsi velice laskav. Ježišmarja. Tvoje chlupaté nohy. Hej, pičo. Kdyby byl živý, by byl naložený, že? Jo. Klobásy ze psa, ale. A není to všechno, podívej se na to ani nepodíval. A ti tady taky hrdličkujou. No hezky jste tam. Youtubeko jak vyšitý. Já ti nevím, co to je. Sýr. Yeah. Jack Sparrow. Ten z Pirátů z Karibky. A když se na svým klubou nebo už někde vypadal vůbec, pádal jsem to vydrž, já si myslím, že se musím hodit, ale ještě budu asi zabil, že mi zepsal gaty, no, jsem to povedal. Já jsem ti zepsal gaty. Nikčo. Zrovna jsem ti dělal kor na zádu. Ježišmarja, mě chci zabít, že? Tak dones sekeru, vole, mi usekne hlavu. Máš špalek nějaký tady? Hej, tady už takový jeden taky byl. Jsme sekli dřevo před barákem, že mu usekne hlavu. Ty jsi vyžral netrh, tak já, takže to zase. To jako druhá světová už byla Dachau a podobně, jo. To je kultursa z Dachau, že? No. A já? Obracíš to? Co nosí větší trička, víš? To je nejoblíbenější triko. Tady taky leží mrtvolka. Jo, teďka si kvůli tomu připadá. Řekni sýr. Řekni nám něco inteligentního. Emmental! To je slabý. Kdyby řekl aspoň za kolik, nebo tak něco. A nejsou žádný uchylný hrátky. Pičo, to je tělo, to bych tělo. No je. Zlodějka. Ukáž pupek. Kterou si pošláš. No, hezky a... Je tam. No mám kupatější, vole. Ukáž? Hezky. Ještě jednu ranu. To by brand. Co jste měl dělat? No a pokračuj. Ježíš, prostě ti nedělej tady mezinárodní skandál, vole. Mám to hodit, Jak otec říkal, že když jsem mu říkal, že zdravo mi zkoušku, že? Tak on prej, ježíš, to bude mezinárodního studa. Jo, a dík, jsem bych a dík deuxième examen.
Máš jít dole, vole. Kam? Proto pivo máš jít, vole. Prejde mi vypnout mix. Podívej, kde to je, vole. Zastav. Vhel si na flašku od Nealka. Beaucoup plus. Donc c'est Vhel difficile si na pour flašku moi. od Moi Nealka, je se padl jednu ruku a druhou tak do gatí a tak usnul, tak se všem pěkný. No, pokračuj, strécu. Prévečího, soustru. Je ne peux pas manger. Je remandle repassier. Là, il faudra se stambrer. Je suis pressé de te remettre, je remandle repassier. Zlato, prosím, že pak nás tak nějak v překladu omluv, ale děláme ze sebe Už máš? Uši? Hliníkovou nějakou. Ne, to není. Tady jsou 3. C'est le chanteur de Slipknot. Jimno Slipknot? Já zkusím teď, no. Corey Taylor. A to jsi v životě neviděl. A natáčejte. Znaju tu kapelu. Singer Slipknot. Corey Taylor. Hele, dívej. Miláčku, já vím, kteří... Dívej. Je sais pas. Celou. Co dělá? Nic, dává si to do nosu. Co? Proč? Protože to umí. Tu l'as vu? Oh yes! Oh shit! Může mi někdo, že jsem s tou tak zblblý, že nevím, jestli mluvit anglicky nebo česky. Kde je ta Katerka? Hej, jo! Ať se nezabijou. Hej, holky! Samohoďka, baterka! Akorát ten kolos byl široké, tak mi vyletěli slzy. Katej, jo? Stovku řebík, mrdo tam, vole. Co vlastně kuřebík vám? To je úplně něco jiného. To je úplně něco jiného, co vlastně řebík, To vole. věřím, vole. To je úzký, vole, že? A to je pičo široký, to bolí, vole, že? Pičo, strocítka, au. Báňo, chrápe. Neuškoj. Nemáš tu žičku, co jsi dělal. Donalde, chtěla se zbavit s náma, tak to... C'est comme la dépression. Un petit peu, oui. C'est bon, j'ai appris beaucoup de mots quand tu es ici, quand j'étais en français. J'ai appris sur la citadelle et maintenant j'ai appris beaucoup de mots dans la brasserie. Par exemple, le plastique, l'email, beaucoup de choses. Nenadávej mi na Donc je peux faire en traduisant dans la brasserie. Je comprenais dit qu'est-ce que dit ma professeure. Vás prase. Mais elle dit Divu toujours... burgery prase, jo, ty vole. Tu dois améliorer beaucoup, donc tu vas parler. Mais ce qui est bien, c'est que toi, tu arrives à parler. Tu sais, enfin, tu penses des choses et tu arrives à les dire. Tandis qu'il y a d'autres élèves tchèques, ils ont une très bonne grammaire. Mais, Ils savent pas vraiment dire les choses. Tu peux parler avec eux, mais c'est pas intéressant. Mais juste que mais ce que j'ai dans ma bouche, je le dis. Oui, ça c'est C'est très bien. dans la tchèque ou dans l'anglais. Quand je suis en festival, par exemple, à Master Rock, on a été avec la groupe libanaise. Ils parlaient français et anglais aussi, comme moi. Et j'apprendrais le mix de français, de l'anglais et du tchèque. Ça c'est horrible, mais ils comprennent. Bah, moi j'étais en Angleterre et la dame elle me disait c'est bien parce que toi tu réfléchis pas, tu sors tu sors tous les mots et tu te poses pas la question comment on dit ce verbe là, comment c'est ça. Le mieux c'est de parler et après tu apprends. Oui, moi j'apprends beaucoup, mais le professeur, je suis nulle en grammaire. C'est plus horrible résultat dans la classe. Mais j'ai plus meilleur résultat dans la littérature et dans ça. Donc c'est contraste. Ouais. Ma professeure m'a dit que jamais vécu ça. Parce que quand j'ai commencé à apprendre le français, ma professeure m'a dit toujours
Tu dois parler, le mot tu peux chercher dans dans le dictionnaire. Donc tu dois parler. Après, Moi je trouve que c'est le meilleur ça. C'est ce qui bien en français, travaille en français et comme ça. Et elle sait tout. Elle fait chansons de hommes et comme ça. C'est intelligent, je connais pas personne comme Já ça. nechci být za uchyla, prosím tě. Ale víme, ale s interpretace. Hej, nekupej těch kolem, prosím tě. Musíš si ale To je tak na zlomení nohy, tyjo. Otevření. To je tak na Ale otevření. je possible que Olive est à la maison, dans les mais il y a quelques mots en français. Elle m'a appris là. c'est le président. Pedofil brnízky. Parce que c'est où est la maison? A? SDF. C'est horrible. Je le déteste. Je vais à nouveau chanson nationale, mais... Takže takhle. C'est pas bien. Si natočím ty zmrtky. Mám telefon, ty. Štěvíku, ahoj. No počkej, já potřebuji taky něco. Jiruško, řekni si. Jiruška, to je sudera. Že tady je zima. 6:40. To se půjde ze mě vychcat. Vychcanej seš dost. Ještě leží. Takže se vysel. Jo. A ty mě tak... Ahoj babi, dobré ránko. To je jak z hororu a spánku. Tak budíš světlo po ránu. Jak je po oslavách? Co? Jak je po oslavách? No, jaké bylo slova? Jak je po oslavách, babi? Já jsem nic neslovila. Jo, tě normálně vytočím teď. Kouknu, jak ti to sluší, jaký máš pěkný zadek. No vohni se. Co? Vohni se, jaký máš pěkný zadek. No, takový sexovní. Sexuální ponoční. Jo, ukáž, udělej sýr. Podívej se na nás. Hezky. Sýr. Máš žízeň, jo? Cože? Řekni to ještě jednou. Máš žízeň, co? Po chlastání. No já těžko. Po chlastačce máš žízeň, co? Bye bye. Zdar jak svině. Po ránu ne. Jo. Yes, ahoj! Ahoj. Tita, nazdar. Že vždycky flinkou tě nechlastám, ale vždycky je mi blbě. Po ránu. Jo, to nevím. To dělá to prostředí. Nefuď mě. No já, cigárka, že? Bolí mě to, někdo mi dal podržce, bolí mě břicho. Jo, koňára, Někdo mi určitě byl určitě obša. Určitě jsi mi dal v noci podržce. To byl on. Ne, ale vy jste mi taky pořád. Nemlaďo furt. Jo, on mi vypínal počítač. Koňára do nohy. Jo? Můžu? Ne, Jo. A do něj, ty vole, mě bolí hlava, já jdu pryč. Nejeď. Juro, pojď! Ufa, pardon! Řeš to!
Řeš to, dítko. Nemůžu. Lechtat? Jdem kouřit. Ne. Budeš lovit? It's okay, fuck you. Hey, Donald. Jo? Hej, víš, že jsi mi dala ty prsty, Nikolko. Upálit. Tak, teď jsi praštěná. No. A to není poprvé, že ne? To jsou uši moje nebo čí? Jako ona je tak brdla, mi řekni. Je? Jo, pokom. No na mě se nedívej. Aha, dobře, To je po mámě. Ne, to je moc těžký. To mě zláme. Jo, dobrá kooperace. Budu lítat peří za chvíli. No, nebo Donald. Peři Donald. Já jsem dostal nápad, ztratím rupu ty, ne? Jo. Zláme mě kolena. Neřeš, máš ještě ruce. A je klid. No. Se těší. Jo, není to ještě vůbec. To jsem jenom já. Nehejte mě. Díkčo, řekni si. Řekni demental. Oni jsou stupid. A ty mě taky běž. K šipku. Nikolko, jak ti je tam dole? Ahoj, jak je na zemi? Jak je ten blbem důle? Jak je ten koberec? Krásný, že? Podívej se zblízka.